furata, la luce rossa, c'era auto arriva. Però io mi dico, noi possiamo ottimo, da museo di università. Vedi se vedi a cukat. Vedělo, poslední věc, prostě pro věc. Takže, děláme pokus. Tuhle. Svrknule normálně, drze je svrknule. Ještě blíž. A radši to dám ze zadu, protože to chlapci neuvidět. Takže budeme uzavírat svázky. Jestli to vyjde, nevyjde, co mi na to? Až na to, pohodně. Jde to. Nevěříte, že jo? A říčka jsou široký. Hele, takže, přátelé, kamarádi, kluci, vyzavřete oči a já se zkusím trefit.